Zdravíčku, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se spolu chytíme zase opět trendu, protože jak už jistě víte, no vy to vlastně musíte vědět, protože vy jste mi to taky poradili, že jo, takže vy to víte, já jsem to nevěděl, ok? Budeme prostě reagovat na trendy, myslím si, že to bude velice úžasné pro vás, protože jak už jistě víte, tak trendy jsou prostě trendy a těch je třeba se držet. My se dneska spolu podíváme na Portio a jeho Song 22, které si myslím, že by mohlo být celkem v pohodě. Teda říká se o tom, že by to měl být Song, ale Song pro mě je takové, dokud neudělám tyhle ty pohyby, nezačnu toho tančit, do té doby to není Song, vážení. To liberte s nadhledem, prosím. Takže jo lidi, já to nebudu dále zdržovat, příjemně se bavte, něco dobrého k pití, případně k jídlu. A začínáme, mé jméno je Frajer a reakce na Portio může začít. Let's go, dámy a pánové, reakce na Portio může začít. Dělal bych to celý zase, v 15 jsem se zasek, bude mi 22. Ty vzpomínky jsou naše, dělal bych to celý zase, v 15 jsem se zasek, bude mi 22. Ty vzpomínky jsou naše, dělal bych to celý zase, v 15 jsem se zasek, bude mi 22. Ty vzpomínky jsou naše, dělal bych to celý zase, v 15 jsem se zasek, bude mi 22. Narodil jsem se do rodiny, bracha, máma, táta. Narodil jsem se rodině, do bytu 3 plus káka. Táta se nevrátil na Kubu, je to naše spása. Nikdy bych nebyl, kde jsem, kdybych na to byl jen já sám. Vraceli jste se pozdě domů z noční nebo rení. Tak mami nebo jednou proplatím ti všechen benzín. Společný pokoj s brachou zpívali věci o ničem. Tehdy s námi ještě sdíleli byt praprarodiče. Času ve společným pokoji už jsme dali s Bohem. Když vyrůstal jsem starší bratr, byl mým velkým vzorem. Chci zažít znova chvíle, vzpomenout si na ně je boj. Když stál jsem poprvý na ledě, dal svůj první gol. Zažít tu první lásku, první zlomený srdce. I když to nešlo, tak jsem slíbil, že nebudu brečet. Vzpomínám, jak se tulila, lezla mi do postele. Posílám polazení ti do kočičího nebe. Ty vzpomínky jsou naše, dělal bych to celý zase. V 15 jsem se zasek, bude mi 22. Ty vzpomínky jsou naše, dělal bych to celý zase. V 15 jsem se zasek, bude mi 22. Ty vzpomínky jsou naše, dělal bych to celý zase. V 15 jsem se zasek, bude mi 22. Ty vzpomínky jsou naše, dělal bych to celý zase. V 15 jsem se zasek, bude mi 22. No, tak tomu vážení říkám. Jakože let's go. Porty opět skvělá práce, každá tvá písnička se skvěle poslouchá a dostal jsem pár tipů na Instagramu, že bych na tebe měl zareagovat, že jsi prostě dobrý, jak když to si to vím samozřejmě taky, protože tě mám v odběrech, jo. Nemám teda v odběrech Porty Music a vůbec nechápu proč. Špatný monitor. Odebírat. Vše. Like. Spokojení? Já také. Takže jo lidi, já doufám, že se vám moje reakce líbila, protože tady bylo maximálně, já nechci totiž vstupovat do těch písniček, protože jsou tak bezva, ale abych to zhodnotil, text super, hudba nádherná, už ten náběh ze začátku prostě, že to stupňovalo, pak tam byl ten drop, fakt jako super a každá tvá písnička se mi líbí, poslouchá se to velice dobře a myslím si, že by bylo hodně dobré na tohle v budoucí mé tvorbě trošičku navázat. Já mám taky svůj první song, musím se vám
tak trošku jakože pochlubit, frajer si zaspíval taky, no, máte to tady nahoře lidi, takže určitě nezapomeňte mrknout, stojí to fakt za to. Takže lidi, já doufám, že se vám tahle reakce líbila, nechtěl jsem znova říkám do toho vstupovat, takže to okomentuju spíš takhle na konci, je to fakt úžasný a doufám, že Porty brzy vydá další song, který bude opět takhle bezvadný, jako byl tenhle. A taktéž se na vás budu těšit opět v neděli, kdy vyjde hodnocení kanálu, takže pokud si ještě nenapsal komentář pod poslední hodnocení kanálu, máš ještě hodně času, aby ses dostal do výběru, takže šup, běžte to tam sázet a já se na vás budu těšit opět v neděli v dalším videu. Takže jo lidi, mějte se a zatím, čus.